Mick van Buren dal čtvrtý gól, je to nejlepší střelec ligového ročníku. A čím teda překvapil aspoň mě po zápase skvělou češtinou? What do you feel after the game? Because it was basically one-sided game until the last minute. Yeah, my jsme fakt smutní, protože já myslím, my jsme 80 minut nejlepší manšet na zjistě, ale je to poslední 10 minut, oni dají centry a dlouhý balóny a my nedržíme míče a já pak oni dali jeden gol, jeden střelba asi, nebo dva mají a no, my jsme smutní. Klobouk dolů. Většinou je to tak, že třeba rozumíš tomu cizímu jazyku, ale netroufneš si mluvit. Ale Mick van Buren to má obráceně. No, já nechápu, proč na něho mluvil pořád anglicky, když mluvil česky, ne? No. Nebo jsem byl hluchý, nebo já? Ne, poznal si angličtinu. Počkej, od kolegy Grebeníková. No, tak to bylo, no. To jsem nepoznal, kdo to byl, ale jenom říkám, že na něho mohl mluvit česky. A jak je to v tom filmu, na mě může ty mluvit česky a rozumět, no. On to chtěl v angličtině, víš? On to chtěl v angličtině. Chtěl, aby dobře rozuměl. A teď už to dává vysvětlení. Ale pak si troufne odpovídat česky. Ale jako fantasticky. Hmm. Jako takhle holandsky mluvit. Tak tam je s ním obtejden, ty vole. No. No. Jako podle mě mluvil česky trošku líp než Petr. Malinko. Promiň. Promiň, musel jsem. Mě to nevadí, mě těší, že se lidi smějou. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.